jaký jsou třeba práva těch pacientek, jak jestli ten přístup, jestli se rozloučit, nerozloučit. To je přesně, tam vidíš lidi, kteří mají zapíchnutý nůž v ruce prostě a čekají. No. Čekají, no. Protože to počká. A ne všechno je vidět, že jo? Takže to je prostě, chceš si pomoct, je to zdraví, a jestli ti pomůže bylinka nebo nějaký čínský tady směs bylinek nebo tamhle hormonální yoga, nebo já nevím, či to pomůže, jak to pomůže, super. Ahoj, já jsem Nina a tohle je podcast Příběhy o. Podcast, který může doopravdy pomáhat. Bavíme se o těžkých tématech, ale s klidem, s nadhledem, s odborníky, s pacienty a se všemi, kteří s onemocněním přichází do styku. Vítám vás u dnešního dílu podcastu Příběhy o, který bude tak trošku jiný. Dnes tu mám Máju, kolegyni ze Sifty, Máju Tormovou, kterou určitě všichni znáte. A budeme si povídat tak nějak o tom, co děláme, proč to děláme, co je Sifty, co jsou příběhy a co nás vlastně vedlo k tomu vůbec tady ten podcast začít dělat a celou tady tu organizaci vést. Přesně tak. Ahoj. Ahoj. Já když jsem začínala se Sifty, tak jsem se vrátila po 2 letech ze zahraničí do Prahy a pracovala jsem vlastně ve zdravotním sektoru z různých úhlů. Byla jsem v Evropské komisi, v OSN a studovala jsem vlastně v Londýně, kde jsem se taky zaměřovala na reprodukční zdraví konkrétně. Jsi z toho zkusila hrozně moc vlastně. Vlastně byly to taky krátké, ale vlastně vždycky hrozně fajn zkušenosti. A vždycky mě to zdravotnictví, to zdraví zajímalo jako z takové širší perspektivy. Ale pokaždý to pro mě bylo velký společenský téma, který mě vždycky uchvátilo a chtěla jsem to nějak jako rozebrat a slyšet a víc vysvětlit asi i pro lajky, který to třeba ani neví, že by je to mohlo zajímat a nakonec zjistí, že třeba v tom můžou najít něco zajímavého. A tak ten zápal máš do dneš. To mám do dneška, to je pravda. To je pravda a i tím, že vlastně ty skrz svoje studia, Maja je medička, kdo by ještě nevěděl u nás, tak Maja je medička naše, která dělá značnou část, vlastně skoro veškerý zdravotní obsah, který vidíte na sociálních sítích. A čím díl studuje, tím více zdravotník a tím méně mluví laickým jazykem, což je pak u nás docela vtipný, když se snažíme ty informace podávat laicky. Protože děláš to krásně. Já jsem strašně ráda, že tě tam mám, protože mě baví, že víc a víc přemýšlíme stejně o těch věcech. Akorát to používáš velmi latinskou terminologii. Jinak, že mi přijde, že máme pořád jako jiný úhly pohledu, který se tak jako dobře protnou a pak to má takový, nebo pro mě hrozně fajn outcome, nevím jak pro všechny ostatní potom, ale... Já mně přijde, že kombinace mě někde mezi zdravotnictvím a vlastně pacientama, tebe, která jsi čím dál víc už náš ostřílený zdravotník a Barčou, která je vlastně úplný laik a pacient, tak je to vlastně super kombinace, kdy se dohadujeme o tom, o čem se bavit a co komu říct. Možná jsme ještě taky mohli, že vlastně Barču tady dneska bohužel nemáme, ale Barča je náš takový třetí článek do týmu. Barču představíme víc, až se budeme bavit o knížce, o vlastně tématu rakoviny, což bylo naše takový první velký téma. Ale my dvě jsme se k sobě dostali vlastně docela vtipně, protože jsme měli překlep v nějakém článku, nebo co to bylo? Jo, tenkrát, to nevím, jak to bylo, jestli to bylo ještě ze začátku Sifty, když jsi dělala ten diář vlastně, jo. Tak jsi ho promovala na Instagramu nebo někde, tak skrz diář mi tam jako vyskočila reklama, já jsem si říkala, tyjo, to je zajímavý nějaký diář, co tam jako je něco o prevenci, o zdraví, tak jsem to rozklikla, teď jsem prošla na web, teď jsem začala číst ty články, co tam byly, že tam byly právě nějaký jako edukačně o zdraví a tak, a teď tam byla chyba. A já byla taková, že tyjo, ale asi si jako asi to je podle mě chyba, ale vlastně jako ne, ale asi jo. Tak si říkám, tyjo, tak to je takový blbý, aby to tam bylo. Tak jsem si našla ten kontakt na tom webu a tak jsem napsala e-mail, že jako nejsem si jistá, ale myslím si, že tady se jako prohodil termín, že homeostáza, hemostáza, že je to trošku jako něco jiného, zní to podobně, ale význam jinde. A ty jsi mi vlastně tenkrát odepsala, věď, něco ve smyslu, že jo, hele, díky, tak jestli chceš vlastně spolupracovat, tak pojďme se potkat. A bylo. Já to už je. Pamatuju, to už je, co to bylo? 4 roky možná. Podle mě jo, 2019. Já se pamatuju, úplně můj největší šok z tebe byl jako, že ve chvíli, kdy já jsem přišla za tebou, že jo, do vlastně do toho místa a vylila jsem tam instantně asi prvních 2 minutách skleničku s vodou na stůl a ty, jo, to v pohodě, mám doma 2 děti a já, prosím. Jo, tak to už byl robík, no, tak to je 2019.
Jo, tak vyletá sklenička, to je nic, že ono mě lili takových věcí už ty děti. A že jsem to od tebe jako nečekala, víš, na paní dobrou, že, nebo jako, že ty prostě působíš hrozně mladě a dvě děti a já, co? No jo, tak to mě drží při životě asi a energeticky nahoře ty děti. Ale já jsem strašně ráda, že jsi mi tehdy napsala, protože já mám obecně ráda, když se někdo ozve a obzvlášť nenávidím, když někde mám mít chybu. To já vůbec nedávám. Takže, to znám. No, takže to, že se ti to tady vlastně, chybí tečka, má, jo? No, je to tak. Čím se skvěle doplňujem, že furt hledáme, kde má, kdo, jaký chybí. A to je dobře. Třeba Maja, co se týká gramatiky, tak to je u nás Maja, protože já vždycky něco napíšu a Maja mi vysvětlí, že tam někde má být čárka a já už se na to radši ani nedívám, protože to je něco, co fakt díky bohu za to, že jsme tě měli u té knížky. Ale i tak máš jako geniální gramatiku, musím říct. Nevím. Možná už je to lepší, než to bývalo. Ale já jsem taky hodně ztratila, když jsem byla v té Anglii, protože to jsem vlastně pak několik let furt jenom pracovala a psala v angličtině. Ale teda nebylo to, že neumím už česky, protože jsem moc dlouho pryč. To jsem teda jako nedělala, ale v tom psaní se to fakt projevilo, to docela jako přišlo mi to docela průserno. Takže já jsem vlastně na začátku si v ty psala i anglicky. Mm-hmm. No, nejdřív. Že v tom jsem se líp orientovala. Máme termínech. I anglický název, že vlastně? Máme anglický název, protože jsme vlastně, nebo já jsem nikdy nechtěla cílit jenom na Česko. Mm-hmm. A teďka už jsme ve fázi, kdy vlastně řešíme reprodukční zdraví, články pro mladý, který a obsah pro mladý, který překládáme do více jazyků, nejenom do angličtiny. Máme tam i němčinu. A možná bych mohla využít už i ty svoje balkánské kořeny. Ale to je prostě univerzální téma. To je přesně, proč děláme teďka neplodnost a reprodukční zdraví a proč jsme předtím dělali rakovinu. Je prostě proto, že jsou to velký společenský témata, který se dotýkají všech a všeho. A není to prostě... Pořád jsou docela tabuizovaný. Přesně. Moc se o tom nemluví, ale je to tak široký, že je potřeba prostě si uvědomit, že to, že se pár snaží o dítě, znamená to, že to ovlivní jejich kamarády, jejich společenský vazby, kdy prostě jsou lidi, kteří se na to nemůžou zeptat, lidi, kteří se chtějí zeptat, kámošky se takhle rozdělí, protože ta už děti má a týhle to nejde a chtě nechtě prostě se přesto v tuhle chvíli nemůžou přenést, protože to prostě bolí. Je to těžký. Do toho její fyzický zdraví, tudíž její práci a pracovní kolektiv a je to prostě obrovská věc a tím, kolik toho dneska je, mi přijde, že fakt... By bylo na čase to rozebrat trochu víc. No. Mě třeba i baví, že ač o těch tématech toho vím už jako spoustu, tak stejně jsem tam se vždycky dozvím něco nového, co mě jako úplně šokuje. Třeba si pamatuju, když jsme začali řešit víceméně ty potraty a tak, takže to je tak běžná věc, jenom se o tom prostě nemluví, protože ti nikdo jako na potkání neřekne, já jsem potratila miminko. A přitom je to prostě tak běžný a tím, že se o tom nemluví, tak... Ty potom jednou jako třeba dospěješ do toho, že potratíš miminko a budeš si myslet, tyho, se mnou je něco strašně špatně, to se nikomu neděje, to se stalo jenom mně. A já jsem divná, já jsem špatná máma, já nemám jí děti, já jsem selhala a přesně je tam najednou tak, spousta nějaký viny. A přitom je to tak, no, tohle se děje bohužel dost často a obzvlášť těch raných fázích je to, ale není to o nic míň těžký vlastně potom. Jo, že to není, jsou takový, no, mě to bylo v 17. týdnu, u tebe to bylo prostě na začátku, tak hold, jo. Ale aspoň víš, že to jako není nějaká chyba extra, jako v tobě, jenom, že se to prostě děje víc, no. Máš třeba ty takhle něco, co tě překvapilo? Mě asi vždycky něco překvapí nakonec, ale překvapilo mě vlastně přístup zdravotníků a vzdělání zdravotníků v některých tématech, který řeší vlastně ty holky, což bylo u těch ať už interrupcí, které jako musí nastat, nebo u těch potratů právě ne úplně v pozdních fázích, jaký jsou třeba práva těch pacientek, jak jestli ten přístup, jestli se rozloučit, nerozloučit, že vlastně to je něco, kdy někdy ani nedostanou tu možnost a prostě řeknou, jo, tak a to dítě odnesou. A je to strašně citlivý. Jako je, tohle mi přijde, někdy ten personál nemocniční ani neví, jaký práva vlastně se tohle týkají. Díky bohu ty na to jsou... Ty pacientky taky ne. Ty pacientky taky ne a někdy to ví pacientky, neví to personál, takže pak jsou tady i organizace, kterým můžeš zavolat vlastně a oni ti jako poradí, ale... I mají online advokáty, který to s tou nemocnicí vyřeší, ale je to prostě, to je takový stres navíc, který vůbec nechceš tu chvíli, jako je to něco tak hroznýho, že ta neinformovanost, která může být na obou stranách, mě vlastně šokuje pokaždý. A úplně ale něco, co mě nejenom šokuje, ale co mě vysloveně rozčiluje,
jak spolu lidi mluví. To mě natolik rozčiluje na všech frontách. Teď se tě bojím. Teď jsem se fakt naštvala, jsem si na to jenom vzpomněla. Ale já prostě vůbec nechápu, kde se ztrácí nějaká běžná lidská slušnost, nějaký respekt. A třeba já chápu, že ne každý je empatický, jo. Ale sakra, jsme v situaci, kdy přijde pacient k doktorovi, tak přijde někdo, kdo má problém za někým, kdo mu s tím má pomoct. Tak proč je tak těžký spolu mluvit jako hezky, slušně, s nějakým respektem? Jasně, lidi jsou různý a prostě můžou být s prominutím hovada na všech stranách a vždycky jsou a vždycky nějaký procento lidí, který prostě nebudou úplně příjemný. Ale strašně mi vadí, že jsou keci a věci, které přijdou lidem normální říct a přijdou jim v pohodě, jenom protože prostě jsme v Čechách, je to jako v pohodě. Ale není. Za mě to není a ta komunikace je pro mě úplně jako stěžení, jsem se naštvala za spadu. Je to tak, no. Takže ta komunikace, třeba musím říct, že za nás už se to podle mě docela řeší, nebo minimálně už na to jako máme trošku vyčleněný prostor v těch předmětech, ještě uvidím, kam dojdu dál v těch dalších ročnících a jsem za to hrozně ráda, že teď třeba fakt u nás jako se rozjíždí simulační medicína i v tom, že nejen máme jako nějaký figuríny, co třeba simuluješ porod nebo něco, což je taky skvělý, ale i... Simuluješ porod, jo. To jsem možná řekla blbě, ale jakože máš prostě figurínu těhotnou, na které můžeš jako si natrénovat porod. Takhle. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo. No, ale jakože kromě tady z těch jako fantomů, co tam fungují, tak vlastně to využíváme i na ten trénink té komunikace, že nám na ty hodiny domluvili herce a ty prostě jako přijdeš, ten herec je instruovaný, já nevím, budete hrát prostě hysterického pacienta a ty přijdeš a ty přijdeš a máš zadání, že já nevím, musíš sdělit přesně nějakou těžkou diagnózu, třeba když má rakovinu slinivky nebo něco. A teď prostě se s tím musíš vypořádat s tím, jak ten herec jako na tebe reaguje, protože to je pro tebe, že jo, stresující situace jako taky. A takže tady to sdělování špatných zpráv jsme třeba trénovali a to mi přišlo jako úplně skvělý. I tím, že to máme vlastně postavený, takže tam ten herec a zároveň zbytek, že tam jde jenom jeden člověk z té studijní skupiny a zbytek se na něj dívá vlastně v separátní místnosti, že je tam jako přenos a i se to nahrává, takže pak se to pustí znova a pak jako se hodnotí, hele jo, tohle bylo super, tohle bys mohl třeba udělat trošičku jinak a takhle, že máš na to ten feedback a přijde mi to mnohem jako líp uchopitelný do praxe, než když ti jenom někdo řekne, buď víc empatický, jenom prostě něco. To je super. Ale kolikrát potom narazíš na to, že když to chceš přenést do praxe, tak se setkáš s nějakým jako lékařem, který už prostě je tam 30 let a takový jako, že já nevím, morous, nebo už prostě na nic nemá čas, je na všechno naštvaný. Ty zkusíš aplikovat nějakou jako hezkou komunikační techniku a on se ti ještě vysměje, že co to dělá, že to se tady nedělá. A teď je prostě na tobě, jestli si jako to podržíš a budeš se to snažit prosadit, anebo jestli tě to zamete ten systém a budeš prostě stejně komunikovat jako hůř. Je to takový komplikovaný. Je pravda, že když jsme byli na té konferenci o komunikaci, tak tam zaznělo, že, a to bylo z úst vysoce postaveného lékaře, že vlastně je potřeba, aby ta stará generace šla do důchodu na to, aby tady opravdu šla, došlo k tady té jako větší změně, co se týká aspoň tady toho chování mezilidského. Je těžký to generalizovat. Třeba tvůj taťka mi přijde úplně super, přesně takhle jako emočně, komunikačně, ač na první dobrou to jsou přesně ty předsudky, že to jako chirurg už pracuje kolik let, tak to si řekneš, to bude takový ten od rány, nic ho nezajímá, jenom to prostě operuje žádný jako city lidí nebo něco takového a přitom on je hrozně fajn, že jako zase generalizovat to nejde, ale jako je to, no. A mamka má to samý, to vlastně má ambulanci, že jo, internu a geriatrii. A ona si fakt s těma lidma musí povídat a musí se s nima povídat natolik, aby věděla, co se s nima děje. A ta interna je tak strašně široký obor, že tam přesně pak dochází k těm situacím, kdy někdo sedí v čekárně a je naštvaný, že tam jako čeká už 8 minut, jo, když má mít prostě meeting v Brně za hodinu, jo, nebo něco takového. Takovýhle typy, a snad se to nikoho nedotkne takhle velmi konkrétně, ale asi tušíme, že jsou lidi, kteří jsou hrozně busy. Ale... Tak já jsem, když jsem chvíli u ní pracovala, já jsem jí tam pomáhala, když začínala s tou ordinací. Vždycky jsem byla ta přesně, co se bavila s těma pacientama, když jako tam... U ní vevnitř sedí babička s dědečkem, kterým je přes 80 let a mamka se snaží přijít na to, jestli jim všechno funguje, jak ty léky berou, jestli je všechno v pohodě. A pak tam přijde nějaký borec, který prostě takhle strašně spěchá, furt tam ťuká, vlastně furt otravuje s tím, že jako něco.
Já to chápu, že pro každého je jeho konkrétní problém zrovna ten největší. Mm-hmm. Ale když tam někdo už sedí, tak tam sedí, jako ten doktor si tam nevykecává, jako nekouká tam z okna, nepíše si tam nějaký svoje srandy a mobily a nevím co všechno. On tam prostě sedí, protože si potřebuje dodělat tu práci, kterou dělá ten čas, co věnuje tomu pacientovi předtím. Takže já jsem mi vždycky říkala, jestli chcete striktně mít na každého jako 10 minut, tak to tak můžeme udělat, ale jestli vy nestihnete říct za 10 minut, co chcete, tak já vás rovnou můžu taky vyprovodit. To by se vám asi taky nelíbilo, že jo? A to jsem mu řekla, že bylo opravdu nepříjemné jeden ten pán. A on si se to fakt počkal. A bylo to v pohodě. Jasný. Ale přijde mi, že jako lidi fakt přemýšlejí jenom o sobě. No. Ale to tak je, prostě... no, protože jako sebe někde minimálně v podvědomí prostě máš na prvním místě. Nebo je to takový, no. A přesně ten tvůj problém je ten, co tě jako teď tíží nejvíc, jo. A jaký problém ostatních. Jako co může mít kdo jako horší problém, než mám já teď. To jo. No, tak to někdy jenom trošku počkat. To jsi mu řekla hezky. Jo, ten byl takový, opravdu, ten na mě tam křičel, tak jsem mu řekla tohle, ale bylo to v pohodě. Ale taky to je, že mně přijde, že a to je přesně to, co jsem mu řekla třeba tomuhle pánovi, je jenom to, že mu to člověk jako vysvětlí. Hele, někdo tam je a ten čas potřebuje a ty dostaneš svůj čas, který potřebuješ a jestli ho bude mít nebo víc, prostě my to tady takhle nehodnotíme. Si dostaneš ho tolik, kolik potřebuješ, tečka. A tak to mají prostě ty pacienti všichni. A já chápu, že když jede někdo na pohotovost s dítětem a čeká tam 6 hodin, tak to je vlastně na prd, jo. To je hrozný. Obzvlášť, když jde o ty děti, že jo, malý. Tak to jako, jakožto máma tři dětí opravdu nechceš. No, ty ale... časy na těch pohotovostech, to třeba se mi úplně jako otočilo myšlení právě jako s medicínou, kdy to si řekneš, že já nevím, se řízneš, stříká ti krev z ruky nebo něco, musíš hnedka do nemocnice, do půl hodiny mě musí operovat, někdo se o mě musí starat a ve finále tam prostě třeba těch 6 hodin fakt sedíš. Ve finále tam třeba fakt těch 6 hodin sedíš, protože je tam teď zrovna někdo, kdo má opravdu aktuálnější problém, ať se to nezdá. A to je taky to, že dokud ten člověk jako křičí, tak je v pohodě. Když už nekřičí, tak už není v pohodě. Jo, přesně. No, a některý jsou... nejsou vidět, že jo? No, že, no. A to je vždycky, jako motolská pohotovost, to je prostě no, tátova, že jo? A tam jsme taky jeli párkrát, bohužel. Ale to je přesně, tam vidíš lidi, kteří mají zapíchnutý nůž v ruce prostě a čekají. No. Čekají, no. Čekají, no. Protože to počká. A ne všechno je vidět, že jo. Takže to je, je to vlastně strašně zajímavý, no. Ale to je přesně každá tady ta věc. Vlastně proto i ty příběhy, no. Proto děláme příběhy tak, jak je děláme. Protože chcem slyšet ty pacienty, chcem slyšet ty kolem, ty příbuzní, chcem slyšet doktory, chcem slyšet sestřičky a vlastně všechny, co s tím souvisí, no. Takže je to vždycky, pro mě je vždycky zajímavý, že ač každý si to řeší z toho svého pohledu, ať už je to zdravotník nebo pacient, nebo zdravotník, co je i pacient, těch je taky, že jo, všichni jsme pacienti ve výsledku, dřív nebo později, ale že se to vždycky, vlastně nebo velmi často to skončí na tom, že ty lidi chtějí jenom se cítit líp, jako i v přítomnosti toho druhého. Že chtějí být v pohodě, chtějí mít tu důvěru, chtějí na tom nějak spolupracovat, ale často se to prostě zlomí jednou blbou větou, jednou blbou zkušeností, už zanevřeš jako velmi snadno na celý ten, já nevím, obor na toho doktora, na tu celou kliniku nebo na tu nemocnici. A je to vlastně strašně rychle soudíme a strašně málo se snažíme chápat. Je to takový hrozně hraniční. A třeba mi přijde ale fajn, nebo jako by mi přišlo fajn, kdybychom se jako na medicíně už jako doktoři nebo tak nějak jako edukovali v možnostech té alternativní medicíny. Protože potom, když už to chceš, tak si to najdeš tu cestu. A je podle mě lepší s tím i tak přijít za doktorem, který má nějaký fakt jako background o tom lidském těle a ví prostě, co ti to může způsobit, než když přijdeš za někým, kdo dobře se tím jako zabývá nějakou dobu, ale třeba toho prostě, já teď jako nechci nikoho vůbec hazovat, jasně. Ale třeba toho neví tolik a neví, že ti to může i nějak ublížit, nedokáže ti to jako říct, co nebezpečí, tak by mi přišlo jako hezký a i by tam byla lepší jako důvěra podle mě v to zdravotnictví. Určitě. Hlavně by ten pacient se cítil líp, že může říct, co si kde našel, zjistil a ten doktor mu pak je schopný odpovědět opravdu na to, jo, že teď ti často řeknou, no tak o tom já nic nevím, jako to nevím, jak funguje, to se musíte zeptat někoho jiného. Jo, ale že by bylo třeba, my máme pediatričku, která má i nějaký homeopatický kurzy a nevím co všechno. A vlastně mě to strašně líbilo. Já jsem jako velmi jako západní medicína, ale zároveň vůbec neopovrhuju ničím jiným a nepochybuju, že já vidím, co funguje. Teďka příklad typický, my máme hodně včel na zahradě a píchla mě včela
A oteklo mi koleno, měla jsem třetí koleno, to ty jsi viděla. Jo, jo, a, teď jsem předevčírem, jsem, nebo včera, kdy to bylo? Už nemáš třetí koleno. Už nemám třetí koleno, ale šlápla jsem na včelu zas, takže na druhou nohou a bala jsem se, že budu mít tři paty najednou. Ale dala jsem si na to cibuli. A někdo tvrdí, že to nepomáhá, někdo tvrdí, že to jako pomáhá, ale všechno ostatní jsem udělala úplně stejně. Nic. Jako zmizelo to takhle. Takže to jsou taky ty i moje babička, třeba když jsem si spálila, jako oni, co jsem si popálila nohu, tak mi na to nakrájela čerstvou cibuli. Ne cibuli, bramboru. Bramboru, škrob, že jo. A to jsou takové věci, které přesně když přijdeš doktorovi a řekneš, dala jsem si na to cibuli a fakt to pomohlo, tak si řekne, a tak jako, co mi to tady vyprávíte vlastně. Ale to jsou přesně takovéhle věci, které si myslím, že by jako... Netvrdím, že cibule je zázrak nebo brambora nebo tak, ale chci říct, že je dobrý o tom vědět a mít těch možností víc. Takže u naší pediatričky přesně, než aby dala půlročnímu dítěti antibiotika, tak prostě zkusí nejdřív, jestli bude tohle, nebude tohle. Přijďte zítra, zavolejte zítra, jo, volejte, pište, posílejte fotky, záleží, o co jde. A přijde mi, že to je vlastně strašně pro mě příjemný a cítím se fajn a vím, že jim prostě nenacpe něco jen tak, což... Že jde vás záleží. Přesně. Přesně. A že jí zajímá taky, jak to vnímáme a k čemu tíhneme víc. Mm-hmm. Ale myslím si, že jako by to vůbec hlavně neměl být rozkol. Že, co je vůbec alternativa? Jako k čemu? O čem se bavíme? Jo? Prostě chceš si pomoct, je to zdravý. A jestli ti pomůže bylinka nebo nějaký čínský tady směs bylinek nebo tamhle hormonální yoga nebo já nevím, či to pomůže, jak to pomůže, super. Přesně jako. Tak. No, i když na to třeba nejsou jako studie, že jo, dneska jedeš na evidence-based medicine, ale i když to prostě není podložený, tak já si fakt myslím, že psychosomatika je tak jako obrovská věc, kterou my prostě ještě nemáme prozkoumanou, že když ti to funguje, tak proč ne? Ten člověk sám sebe zná nejlíp. Já ti můžu říct, co ti v tom těle jako takhle dělají, já nevím, hormony nebo něco, ale ty sama nejlíp budeš vědět, jak se ty cítíš, jak to přesně funguje na tebe a jestli ti třeba něco pomůže. Takže proč vlastně se zdala na medicínu vůbec? Mě tak nějak jako bavila biologie, chemie, když na chemii jsme neměli úplně jako, že by tam byl nějaký vyučující, který by nás to hezky naučil, to vždycky problémy přijde. Ale jako bavily mě ty předměty a vždycky mě právě strašně zajímalo lidský tělo. A říkala jsem si, že přece nemůžu já jako člověk fungovat, aniž bych věděla, jak to tělo funguje, aniž bych věděla, kde mám jaký orgány a co mi to tam dělá a tak. A vždycky jsem si říkala, že to je úplně takový můj ultimátní názor na to, že to by prostě takhle měli mít všichni. A pak za mnou přišel vlastně bývalý spolužák a nějak jsem mu tady tohleto jako nadhodila, že jsem z toho byla úplně nadšená. Mimochodem, on teda studoval práva, teďka už studuje taky medicínu. Ale on ještě tenkrát, když byl na těch právech, tak mi říkal, no, ale to jako si vem, že práva to je jako dost podobný. My vlastně jako žijeme tady v nějakém systému a ty vlastně nevíš, jaký je, dokud třeba nestuduješ ty práva. Že tohle to se dá aplikovat na spoustu dalších jako odvětví. A já jsem byla to, aha, tak moje myšlenka teď jako taková úplně malinká najednou. Ale i tak se mi pořád líbí, že mě jako baví to vědět, jak to funguje. A předávat to dál. A proto jsme tady. Máme tady knížku Příběhy o rakovině. Já nevím, jestli... už to tady padlo pětkrát třeba, ale naše první téma velký byla rakovina. A ta rakovina vlastně... Díky Barči. Díky Barče, přesně. Jsme se vlastně potkali nejdřív s Barčou skrz ten diář, který jsi zmiňovala. To bylo taková naše první věc, že jsme udělali diář, kdy tam byl na každý týden nějaká výzva, co jako člověk malýho může změnit vlastně ve svém každodenním životě, aby mu to jako významně pomohlo, co se týká zdraví. Ale nejenom fyzického zdraví, je to duševní zdraví, je tam něco o vzdělávání, prevence a tak. Teďka mě holky furt hacují, ať uděláme další diář. Už k tomu všechno máme přece. Ale to už jako červenec. Rozumím, musím máknout. Jo, ale to termín říkat nebudem, protože to vyjde. Ale diář, to je něco, na co se mě jako často lidi ptá, jestli ještě někdy bude, tak možná někdy bude. Neříkám striktně ne, ale taky neříkám, že jo, což tady ode mě chtějí furt slyšet. Ale dělali jsme diář, kde vlastně jsme měli i nějaký lidi, kteří doporučovali svoje výzvy a to byly různý jako známí tváře a i někteří právě pacienti a tam jsme se seznámili s Barčou, která vlastně tam měla svoji výzvu o tom, aby si člověk víc všímal změn na sobě jako vizuálních, protože měla nádor
tady takhle přímo tady a roky tam rostl, než přišel její přítel a řekl, že už to je jako divný, že celá má rok. Bouly na hlavě. Že má bouly na hlavě, přesně. Ale to je taky pak vlastně věc, že to vlastně neřešíme a čekáme, co bude. No ale skrz Barču, já jsem říkala, tak já jako mám docela širší záběr a nevěděla jsem, mě vlastně bylo jedno, jestli budu v tu chvíli psát o rakovině nebo o něčem jiným. Mm-hmm. Ale tím, že tam byla ta Barča, která vlastně to řešila, tak jsem rovnou využila toho, že si tím prošla a prochází, tak jsem říkala, tak hele, co si třeba nevěděla, co tě zajímalo a začali jsme dělat vlastně první informace o stužkách a o barvách stužek, který vlastně, kde každá barva značí nějaký konkrétní nádor. Mm-hmm. A na to špatně. A jsou často špatně. Ale na to je prostě unifikovaný mezinárodní vždycky barevný kód, který má konkrétní rakovina. Někdy jsou tam i vlastně, někdy je tam i víc barev, ale prostě je to univerzálně daný mezinárodně. A na to se nám vlastně začali lidi ozývat a sem tam nám napsali nějaký svůj příběh, čímž jsem si říkala, tyjo, tak já jsem měla pocit, že tady o jako nádorových onemocněních se docela mluví, jako docela tady jsou nějaké organizace, co se tím zabývají. To, že máš tu svoji bublinu. No, právě. A tím, jak nám psali, tak jsem říkala, tak oni asi teda chtějí ještě nějaký prostor jako to říct a někomu to prostě napsat a s někým to řešit. Tak jsme udělali teda web příběhy.cz a vlastně díky Barče jsme odstartovali tady to větší téma. Mm-hmm. A tím, že jsme vlastně měli ty příběhy, měli jsme nějaký to zdravotní know-how, máme partnerský vlastně onkology a radiologický asistenty, terapeuty, tak jsme to vlastně dali dohromady s tím, že jsme se bavili vlastně na, říkám furt vlastně, se omlouvám, dali jsme to dohromady, začali jsme dělat streamy na Instagramu, to už byly covid, já už ani nevím. To byl covid podle mě, no, že proto to byly. Instagramový streamy. A já byla těhotná zase, takže mi to docela vyhovovalo, že to bylo z domova. Ale měli jsme takhle aspoň ten pohled jako od všech možných zúčastněných na to téma, protože přesně jsme tam měli, že jo, doktory, já nevím, vybavuju se, že jo, onkoložka, pak tam byla radiologická asistentka, pak i ti pacienti, příbuzní pacientů. Takhle jako široký záběr, což mi přijde skvělý, protože pak, když to dáš přesně dohromady, tak oni se navzájem podle mě můžou o to líp pochopit a o to líp spolu potom nějak spolupracovat. Přesně. Proto jsou tam vlastně i ty příběhy. Tam jsou jednotlivý kapitoly od něco se mi nezdá. A tam je přesně, kdy už to má člověk řešit, že stačí, že jsou to 2-3 týdny nějakého nepříjemného stavu a jako stačí, že jsem fakt extrémně unavená, že mi to přijde, že jsem opravdu hodně unavená. A my si to vždycky vysvětlíme, tak včera jsem dělala tohle, tak mám hodně práce, mám hodně stresu, ale není to v pohodě. Takže to jsou takový jako první kroky, ke komu mám jít, kdo, jaký doktor. Je tam spousta taháků, který vlastně nám raději, za kým jít, co udělat, co je co. A protože co, ty funguješ na tahácích. Já funguji velmi na tahácích, zdravím všechny své učitele. ale taháky mě přijdou jako velmi užitečná věc. A umět si napsat dobře tahák taky není. To je těžký. Tak, jako, pojďme si říct. Takže vlastně to je k té knížce a moje taková vize je mít takhle celou řadu knih na různý tady ty zdravotně společenský témata a vlastně proto teďka, když jsme se dostali k tomu reprodukčnímu zdraví, což je moje teda jako velmi srdcový téma, já jsem na to psala diplomku v Londýně, ať z pohledu zdravotních systémů, do toho mám 3 děti, já si myslím, že je docela jasný, proč mě to tolik zajímá, ale zajímalo mě to vlastně vždycky, protože mi přišlo jako totální bizár, že my holky, který každý měsíc máme menstruovat v ideálním případě, tak o tom vůbec nic nevíme. Tak já děkuju Máje za všechno, co se mnou, pro mě, pro nás a pro nás všechny děláš. Děkuju všem, kteří jste si tohle poslechli a věřím, že jste se třeba o nás nebo o Sifty nebo o příbězích dozvěděli něco trošku víc a snad i třeba nějakou užitečnou informaci. Tam si myslím, že to je fakt ten boom, kde jako se o to začneš zajímat, jakmile ti to nejde a pak se ti otevře celý ten svět. Já to vůbec nechápu, jak je možný, jak málo toho víme o něčem, co se nám děje furt, co prostě se nám děje furt a furt nás to takhle ovlivňuje. A to je prostě v high, teď určitě otěhotním prostě, protože jsem si nevzala tady ten jeden prášek. A takhle naivně my jsme si jako mysleli, že to funguje, že prostě ten prášek si musí říct přesně a že otěhotníš takhle přesně. A pak roky se snažíš, jo, že bereš nějakou antikoncepci a takhle se toho bojíš, aby nedej bože, se něco nestalo. Pak zjistíš, že třeba i tohle ti mohlo ovlivnit nějakou tvoji plodnost, anebo spíš zakrýt nějaký potenciální problém,
který už mohl být dávno vyřešený. No. Tak to mi přijde jako, to jsou přesně věci, které podle mě se mají vědět mnohem dřív. A dneska už teda se to aspoň někam hýbe.